V sobotu 16. května se od 13 hodin v Kopáčkově domě v Dobříši konalo slavnostní otevření muzea Dobříš, které láká především expozicí výroby rukavic. Nápad vznikl mezi vánočními svátky v roce 2012, kdy přišel ke mně domů můj otec. Tam vlastně vzešla myšlenka, že by ve městě Dobříši mělo, nebo tenkrát mohlo vzniknout muzeum rukavičkářství. A hlavním důvodem bylo to, že můj otec je dlouholetý rukavičkář a z mojí rodiny spoustu lidí v těch rukavicích pracovalo, bylo a jsme s tím prostě spjati, takže dokonce i já jsem profesí operátor kožitelné výroby, takže k tomu mám velice blízko. Proč právě Kopáčkův dům? Kopáčkův dům, to byla jedna velká náhoda, protože já zároveň zastávám funkci jednatele společnosti, která se zabývá obchodem s nemovitostmi, a protože pro současného majitele, pana doktora Kopáčka, jsem dělal nějakou práci, tak se na mě obrátil s prosbou, že by potřeboval pomoc s pronájmem a obsazením tohoto domu, kdy vlastně v době, kdy já jsem sem přišel, tak tady byli Vietnamci a mě prostě se ty myšlenky spojily a už nebyla cesta jiná, než že prostě to muzeum by mělo být právě v tak významném domě, jako je dům Kopáčku v centru města. Nejstarší zmínky o rukavicích sahají až do starověkého Egypta, kdy je dostávali faraoni darem od podmaněných národů. Později je využívali staří Řekové jako ochranný prostředek při práci, oproti nim Římané spojili rukavice se stolováním. Rukavičkářské závody v Dobříši dali v minulosti práci přes 1700 lidem z Dobříše a okolí, a to až do roku 1997, kdy byly závody definitivně zavřeny. A právě díky tomu se Dobříši říkávalo a snad zase bude říkat město rukavic. Kdo všechno se na tomhle podílel, na tom projektu? To je otázka strašně těžká i zodpovědět, protože těch lidí byla celá řada a já bych se nechtěl pouštět do diskuze, kdo pomohl a kdo ne, protože bych mohl na někoho zapomenout. Určitě by měla zaznít Jindříčka Rosenbaumová, která vlastně má na svědomí veškerou expozici židovství, protože má vystudovanou judaistiku. Tak židovská expozice mi trvala zhruba 6 měsíců, než jsem jí dala dohromady. Bylo to poměrně složité, protože jsem měla v podstatě jenom dva prameny, ze kterých jsem čerpala. Byl to jednak Kopáček, Ludvík Kopáček, a druhým byl profesor Salač. Čerpala jsem hodně i z židovského muzea v Praze, z Dobříšského archivu a z Příbramského archivu. Některé informace, konkrétně třeba o panu Hermanovi, který jsem vůbec nemohla nikde sehnat, tak mi řekl pan Radek Vistit a taky paní Zorka Rysová. Nejzajímavějším příběhem byl příběh pana Petra Hermana, který sice na Dobříši nebydlel, ale z Dobříše pocházeli oba jeho rodiče, měl tady prarodiče a spoustu jiných příbuzných. Why did you come to Czech Republic, especially this town, because Dobříš is really, really small town. Okay. Why did you choose especially Dobříš? Yeah. It's a combination of a few factors. First of all, it's my job. I mean, I work all the year and a half in Czech Republic. I work, of course, in Prague, with central government, with ministries, with the parliament, with the president's office. Our job is to have good relations between our countries, exchange of delegations, leaders, promotion of cultural relations, economic, scientific. But very much for Israel ambassador, it has to do well also with the Jewish community and Jewish history, Czech Republic. So I do attend as many as possible events connected to Jewish history, Jewish heritage, Jewish culture. And sometimes I combine it with my, let's say, personal interest to see the Czech Republic. So it was an opportunity to visit your town of Dobříš. I got an invitation already once and I couldn't make it. So I said, yeah, we'll see what's happening in Dobříš. I heard about this glove factory. And, well, it's also in some way connected to the Jewish history. It was a Jewish entrepreneur, Abeles, who started this. So, this is in short. To zapojení města Dobříš mělo
řekl bych, takové fáze vývoje. Ta první fáze byla hned v prvotní době, teda kdy přišel pan Vistit s nápadem zřídit toto muzeum rukavic ve spolupráci s městem a byli bývalým vedením města přijati velmi otevřeně a vřele. Ovšem po nějaké době, zhruba po měsíci, město od podpory ustoupilo z mě neznámých důvodů a v té době, protože jsem se sám o tuto problematiku dost zajímal, mě to inspirovalo k tomu, že jsem se sám stal členem muzejního spolku a zapojil se do příprav této expozice a pochopitelně v době, kdy jsem se ocitl na radnici ve funkci starosty, tak se pomoc města a spolupráce s muzejním spolkem z několika násobila. Celá expozice muzea je rozdělena do 6 úseků, ve kterých návštěvníci naleznou nejen historii rukavičkářské výroby, ale také dějiny židovské populace v Dobříši, historii města, historii vodovodu a expozici Ludvíka Kopáčka. Součástí muzea je také interaktivní místnost. Zrovna tam probíhá výstava obrazů. Jak dlouho tam bude tato výstava? Tak teď zrovna vystavuje paní Hrubá. Plánujeme, že ob 2 měsíce nebo 3 měsíce budeme výstavu měnit. Už předem máme domluvené betlemáře před Vánoci, výstavu panenek, která by tu měla být. Takže tato místnost se bude jako točit a budou se tam výstavy hodně měnit. Takže pokud by měl někdo zájem vystavovat tam například své obrazy, fotografie nebo něco podobného, tak by to určitě neměl mít problém? Pokud bude někdo chtít vystavovat, aby přišel, řekl, domluvíme si termín, teď už máme nějaké výstavy nasmluvané, takže postupně bychom se domluvili na datu, od kdy budou vystavovat. Budu ráda, když se přijdete podívat raději sem na výstavu, protože za mě mluví obrazy a těžko se to nějak popisuje, lepší je to vidět a zažít. Neméně zajímavou je i část muzea s historií vodovodů v Dobříši, ke které si místní vodohospodáři připravili interaktivní naučnou stěnu o koloběhu vody, která je nejen pro děti, ale i pro dospělé zajímavá především zabudovaným akváriem s jesetary a okouny. Tuhle expozici jsme věnovali historii řemesla a materiálu pro výstavbu vodovodů a chtěli jsme vlastně upoutat nejen pozornost dospělých, ale i pozornost dětí. Proto jsme se rozhodli, že dětem věnujeme velkou část expozice a to tímhle modelem. Je to interaktivní tabule, kde si vlastně zmáčknou děti tlačítko, který povídá o tom modelu a o tom, jak funguje ten koloběh vody, jak vlastně prší voda na zem a potom z jakých zdrojů získáváme pitnou vodu a jak ji vlastně posíláme do domácností. Myslím si, že by si mohli teda i dospělí, i děti najít to své a chceme vlastně vzdát i čest tomuhle důležitému řemeslu. Je to naprosto úžasný. Vlastně seznámit se s tím, jak tady byli Židi na Dobříši s celou tou historií, protože nikde o tom nic nenajdete, že jo. A když si vzpomínáte, že Kulturák byla původně synagoga, o tom taky málo kdo ví, teď se teda objevila ta cesta Dobříšem, že jo, s těma popiskama, tak aspoň si někdo může trošku něco přečíst, ale takhle podrobně a hezky zpracovaný to nikde jinde nenajdete. První návštěvníci si mohli expozici prohlédnout hned po slavnostním přestřižení pásky v 15 hodin. No, celé muzeum se nám moc líbí a jsme překvapeni, co tady všechno je, to jsme ani nečekali. My jsme přišli původně na fotografie se podívat. Na jaké fotografie? Na fotografie Dobříše z osvobození nebo z dob konce války. Doporučila byste muzeum svým blízkým? Určitě. Organizátoři věří, že se muzeum bude těšit návštěvnosti nejen obyvatel Dobříše a okolí, ale především skupinových prohlídek školek a škol, pro které jsou připraveny speciální výkladové programy. Pro Dobřísko aktuálně Barbora Havlíčková.